zaplať. Ty. Už mluvíš tak potichu, pane bože. Kde je ten zámek? Ne. Tak. David. Já chci najít ten zámek. Jo. Počkat. Tak se měj, Giuseppe. Neboj, nacvičíš si to. Dělá to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru. Děláš si srandu. Já mě bolí nějak ucho Teď teďka. máš šanci. Pravděpodobně krádež vozidla. Jeď! Sápni na to. Rozumím. Prešlapně na to, rozumím. Krádež auta, pronásledujeme podezřelého. Zavolení. Rozumím. Tak. Tak nic. Nahoru! There's nothing Starland. Stejně policistky pitomí. Já ujedu. Jsem nejrychlejší. Fajn, vypadá to, že jsme se třásli. Jak se ti líbí ta kára? Asi si. Fajn, pojedeme najít autodíl. Poskytují tom služby, který to potřebuje. Hej, to zní draže. Neboj se, zatáhnu to za tebe. Najdi nejbližší Díky. dílnu, sám. Kámka, To není tak daleko. Jsi snad bacha policisty. Je tudy. No tak, přeju dobrý den. Co pak to bude, šéfe? nový značky, žádný problém. Takže dám si to. To je. R jako Albertor. Jo, R. R jako Albertor, to jsem to můžu poznat. Asi nějaký divný číslo. Vyber si barvu, jakou chceš.
Žlutá! Díky. To je moje oblíbená barva. Fajn, teď ti představíme Majku Brusky. Myslíš, pro tebe bude mít nějakou práci? Fajn, kdo ho najde. Pak si můžeš rotiště na Riverside. Nemůžeš to minat. Tak uhni, ne? Chlape, jak se to snaží vyjet. Je to Italy. Byla to taková další. Ata! Jak je tak daleko? Hej, kdo byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autě. A jo, Tommy. Synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale podívám sakra, dobrý tanečník. Viděl jsem hezký starý tančírně v Oysterbay před pár týdnami. Ženský z něj byli úplně hotový. Ale, snad nenávidíš. Děláš si prdel? Já tam se od nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Joe a šarm. Ať nemusí strávit dlouhý noci jen s Ančou Blaňovou. Škodočné auto, ty. Pak se zrcátko, protože já se lidí považuji kohotách. Tedy, že? A ještě jedno. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. A přes 20 centiáků. Ale no tak. Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej, kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle postele. A tohle funguje? A tohle je taky dobrý. Já mám rádu tohle, neskoušíte, ty hlášky jsou fakt hrozný. Ne, nechceš jít ke mně na pokoř, jak si Já jenom zkusím. Máš fakt. Ne, já si piču. Uaaaa! Bacha, řídím. Co to je? Ty mi poškrábeš flak, ty. Pojďte ke mně, než nás zapnou za pohoršování mládeže. To je strašné. Hej, když jsi velký stelky, nepotřebuješ to umět se slovami, chápeš? Uhni, Fajn, a teď doprava. uhni, nebo tě vytrolím. Ale Gančo, ten pak zase tak může něco koupit. Nebo něco čo, a tak ho zabít. A... Víte, on samotné. Tamhle je Majkovo šeltiště. Pojď dovnitř. Já, neboj. Jedu si dál, jedu si dál. Ale koho to sem čert vynesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracují, se přitom špiněj. Navíc jsem si němuce právě uce. Čím jako? Stejným zasraným hardem, kterým meješ hajzli, ty špinavý hovado? Vysel se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti do kšeft? Kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Nepřes si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemá. Já tě poznám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by ti mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti to o motovce, kterou tady vedu. Já. Chci normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Nesmí mít tolik, kolik zvládne. A netají se vizí, jasný? Pokud to budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksik neviděl, jasný? Jasně. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balí. Ale sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně. A čertí, jestli z tohoto světství vůbec dostanu. Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Cooper. Má být se náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný klub. Byl bych tam jako pes na vod. No hele, dám ti za tu káru $350, to se mi platí skoro, ne? 400. Fajn, dohodnu to. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistě... Cigareta za uchem. To abych se kurva některý... Tak hele, to je tak trochu tvoje první jízda.
Tak se to snaž neposrat, jo? Dávej to, vem si tohle. Jen tak, kdyby to Hej, pěkně. Hej, Michael, co kdybych si to vyzkoušel? v pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým mraku. Napadá mě vtip o pohácích, ale radši budu držet ruku. Jo, to mi připomíná. Jít do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká na práci. Joe, nechci, aby si odjížděl se mnou. Sakra, uhnu. No nevá. Fajn věc, kudy jsme přijeli a jít na dálnici směrem na západ. Tak daleko? A the heck. Tady doprava. Co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít chytrý. Hej, kam spěcháš? Štěstí, Jak to rádio je si myslím. za prachy nekoupil. Dělám si prdel. Do prachy se nestarej. Začátek, za chvíli budeš mít prachu. Plný kapsy. Takže Jet Island je furt stejná zastrná díra jako předtím. Ale ne, ve skutečnosti to nechodí. No nekec. Nejtěžší je řídit takto. Černý nebudu teprve před zimou najít. Samozřejmě, že je to furt nejra. Musím pryč jen pár let. Pardon. Tohle se omlouvám.